V tomto týdnu se k 15. řádnému zasedání sejde zastupitelstvo města Hlinska. Zastupitelé budou tradičně jednat ve velké zasedací místnosti městského úřadu v budově radnice, a to ve středu 25. září od 17 hodin. Na programu středeční schůze je kontrola zápisu ze 4. mimořádného zasedání zastupitelstva města, dále zpráva o činnosti rady města a zápisy z jednání finančního a kontrolního výboru, včetně informace o situaci základní školy Ležáků. Zastupitelé budou také projednávat hospodaření s majetkem města, návrh na změnu rozpočtu města k 31. srpnu nebo rozpočtový výhled města na roky 2014 až 2018. Zastupitelstvo se bude zabývat i územním plánem města, konkrétně návrhem na vydání změny číslo 2 územního plánu a návrhem na schválení pořízení změny číslo 3 územního plánu města Hlinska. Zastupitelé budou dále schvalovat peněžitý vklad města do bytového družstva města Hlinska i návrh na uzavření smluv o poskytnutí finančních příspěvků na rok 2013 pro sportovní kluby využívající areál sportovišť města Hlinska.